Dámy a pánové, naším dalším hostem je Andrea Sedláčková. Andrea Sedláčková, režisérka, scénáristka a letitá přítelkyně, zejména Ivanky, ale i moje, chystá svůj nový film a Andrea točí dobrý filmy, ale tenhle prej je obzvlášť dobrý, říkala Ivanka. A jmenuje se Fair Play, ale musím říct, že i mě zaujala ta tematika. My tady máme takovou ukázku a ta tematika mě zaujala, protože si myslím, že to je dobrý téma vlastně, na kterým se dá ukázat něco z minulosti, co by se jinak mohlo vyprávět nudně, a to je dopování ve sportu, že? Je to tak. Nebo doping ve sportu. Tohle máme tady ukázku. Tohle nevypadá, že to je o dopingu zatím, ale... To je zvláštní vybraná ukázka, no. Mě na tom zaujala jedna věc, podle které se... Mě Bohdan pěkně leze krkem těma živástama. Ty jeho keci o poctivosti. A přitom jsem slyšela, že ta stromba je normálně doping. Ty jsi to neslyšela? Tak to ví snad každý malý dítě, že to jsou bobulené. Počkej, jak to můžeš takhle v klídku brát? Jsou na to kontroly. Když by tě chytli, tak je konec s reprezentací. Je to podvod, je to zakázaný. No tak to neber, když je to zakázaný. No. Já jsem, Andreo, pochopil, že to je dobovka, protože kolegyně Josefíková nemá vyholený podpaždí. No chudinka si musela to nechat růst a bylo to... I hra kolegyně Bardos a hrozně tím holky trpěly, samozřejmě. Já jsem si toho všiml na první pohled a hned jsem si řekl, to je historický film. Ano. Co tam i jiným. Jo? No, ale tak ona dobovka je o to těžší, když tohle zase nemá asi takový nárok, není to středověk. Nicméně ten doping jako takovej, mně přišlo, že je dobrá záminka na to, znázornit na tom ten komunismus trošku. Tak proto mě to zajímalo, mě sport vůbec nezajímá, jsem nikdy nesportovala. No. A ty jsi to nějak předtím nastudovala, nebo jak se na to přišla? Koupila jsem si noviny, otevřela jsem je. To je tvůj způsob oblíbený. To je můj způsob, protože Honza hrál v mém filmu Musím tě svést, který byl taky inspirovaný novinovou notiskou, tady už to byla celá stránka. Tady to. No, aha. No. A tam popisoval vlastně pan Pacina, že objevil materiály o státem organizovaném dopingu. V roce 83 byl vytvořen celý ústav, vybral se 150 nejlepších atletů a rozhodlo se, že ty půjdou do programu, museli podepsat papír, v kterém samozřejmě nebylo řečeno, vy budete dopovat, bylo tam napsané, vy budete, jste ve speciálním programu, který bude zvyšovat vaše síly. Aha. A dopovalo se. Ne, to je úžasné. Čili to byl takový státní chemický program pro zvýšení výkonnosti sportovců. Ano. A tak jsem si to přečetla, řekla jsem si, že to je neuvěřitelné téma a že by se právě na pozadí tohoto tématu bych mohla zpracovávat různá témata, která jsou mi vlastní. Aha. To znamená nějaký... Jak se chovat v společnosti, morálka, hranice, za které se nejdou. Měl bych říct, na Andrejce je zajímavá ještě jedna věc. Andrea získala politický azyl ve Francii 17. listopadu 1989, že jo? Ano. A proč to teďka říkáš? Jenom tak, aby lidi viděli, že politicky předvídavá není. A nebo naopak, jo, to byly lidi, co mě podezírali, že jsem emigrovala, protože jsem tušila, že to se tady změní, no, že to je ta pravda. Ne, ale tak to mě fascinuje dostat politický azyl 17. listopadu 1989, je dovednost. Nepotkala jsem nikoho, kdo by ho dostal později než já. No, to si myslím, že ne. Poslední žijící emigrant možná. Ale no, to je zajímavá látka na jednu stranu, no, ale ty jsi k tomu musela nastudovat ještě další podrobnosti, ne? Jo, no tak jsem řekla jsem si, teď si to nastuduju, ale protože už v tom článku bylo napsáno, že to vlastně nikdo nikdy nespracoval, aha, tak se ukázalo velmi rychle, že to je pravda a že k tomu není žádná literatura a nejsou k tomu žádní lidé, kteří by o tom chtěli hovořit, protože ti lidé samozřejmě, ať ti sportovci, trenéři, lékaři, na to nebyli nějakým způsobem pyšní, že to prováděli, ale postupem jsem se dostala k několika těmto aktérům, kteří vždy pod slibem naprosté zachování anonymity začali vzpomínat. Aha. A
A vlastně měli i s tím problémy, protože myslím si, že spousta lidí to vlastně vytěsnilo z paměti. Ja. A pak četli různé verze scénáře, říkali mi detaily, já jsem ten scénář psala asi 3 roky dlouho. 3 roky. No ale pozor, tam je ještě druhá věc. Ty, co to podepsali, teda podepsali, že budou něco užívat, když říká, že to bylo formulované tak jako jinak, tak oni věděli, že podepisujou, že budou... Tak ono se už předtím dopovalo, někteří sportovci, vrcholoví sportovci dopovali již několik let předtím. A právě ti lidé, kteří jsem s nimi o tom hovořili, tak oni měli vlastně často říkali, ale my jsme jim zachránili život, my jsme jim zachránili zdraví, protože oni si to píchali, jak se jim chtělo. Oni si to nakupovali a aplikovali v neuvěřitelných dávkách a my jsme přišli, dali jsme tomu systém a řád. Takže byla kategorie lidí, kteří to věděli a naprosto s tím souhlasili. Byla kategorie zvlášť těch mladých sportovců, kteří přišli do střediska a nevěděli, ale postupem doby se to díky šuškandě dozvěděli, co berou. Myslím si, že těch lidí, kteří by skončili, protože ten program skončil v roce 86, kteří by 3 roky byli dopováni a nevěděli, to asi neexistovalo. Že těch moc nebylo. A zvedlo jim to ty výkony? Tak já myslím, že jo. Doteďka jsou některé světové rekordy, které z té doby nikdy nebyly překonány v československé atletice. No tak ono, v té době nová moda, že se to teď bere 5 let zpátky a odebírají jim klidně medaile, že jo, zase. A to už asi těch 30 let zpátky 30 nepůjde. 30 let se to nevezme, na to už, by nikdo nepřišel. No nicméně, ale dělat takový film, tak to si dělá ve spolupráci s televizí českou a pak ještě s produkcí. To není žádná legrace dneska ty filmy, ne? To byla velká koprodukce, to byla koprodukce nejenom mezi Českou republikou, ale také Slovenskem a Německem. Jo. A byl to poměrně velký rozpočet na české poměry. Taky to moji producenti Negativ scháněli peníze další 3 roky. Já jsem se teďka dívala, první verze scénáře byla z roku 2007, takže vlastně mezi tím první verzí a teďka uplynulo 7 let a z toho opravdu... 7 let od první verze k premiéře. No. A patří jim velký dík, protože ty peníze sehnaly a mohla jsem si ten film natočit poměrně za dobrých podmínek. My už jsme to tady s panem Plachetkou probírali. Já mám rád takhle ty hosty, co žijou venku. Co bys nám doporučila z Francie a co bys doporučila Francouzům z Česka? Jídlo, víno, takovou jistou ležernost. Počkej, ležernost říkáš čemu? Tak oni mají takový pozitivní vztah k životu, že se jako nezblázní, ale zároveň jako příjemně, že tam nechávají ten život tak plynout, no, tak a užívají si ho. No, když se děláš, tak je to příjemný tak někdy. Tak trochu něco dělej. No, ne, tak ležernost, dobře. A co bys doporučila Francouzům od Čechů? Hele, normálně bych řekla, ať hrajou třeba jako my hokej, ale to se včera to dneska neříkej. Nebylo, to jsem vždycky s oblibou říkala, ale to se úplně jako teďka dneska zkazilo. Dneska zrovna se to nehodí ne. Úplně, ale jiný věci tě nenapadají. Ale já myslím, že oni hráli ještě hůř ne, než my. Kdo? Francouzi, jestli tam vůbec Francouzi byli. Vůbec, ne, nemají brusle ještě vůbec. Jsou tak ležerní, že by je nenabrousili vůbec. Ale... Tak to je jediný, co bys jim doporučila, to je taky truchlivý teda. Ne, mě vždycky chybí tam taková jako jistá česká divokost. Já vždycky, když jsem přijdu, tak jsem ráda, že to tak jako tady se můžu rozohnit víc, protože tam, když začnu mluvit, tak já mám někdy, teď se strašně snažím tady se kontrolovat, ale začnu rozhazovat těma rukama, mluvit strašně rychle a hlasitě. Tak vidím, jak oni na mě zírají, protože oni jsou takový jako prostě jsou umírnění. No, ale oni tak, to trošku tak jako, mají to v sobě, nebo to předstírají? Myslím, že to mají v sobě. Jo? Že tak pomalu. Oni jsou, tak já žiju v Paříži, že jo, já nevím, ta jižní část, to je víc latino, takže tam to asi bude divočejší, ale Paříž je už taková jako racionálnější. Tam. A z hlediska takových těch společenských zvyklostí muž a žena jsou galantní, jak se o nich říká? Ano. Jo. Ano. Jsi se hned rozteskněla. No. Češi jsou taky galantní, ale divočejší, no. No ne, tak... Jako v čem je ten rozdíl? Že on řekne, s'il vous plaît, madame, no. A u nás řekne, prosím, paní. No, to neřekne. Neřekne? Ne. Ale tak vždycky se to říká, francouzská galance, šárma a tak dále. Mě by zajímalo, jestli to je pravda, nebo jestli to je jen v těch filmech, že jo? Je to pravda. Jo. Honzo, je to tak, no. No dobře, tak podrží dveře, to umím taky. No, co ještě?
Usmívají se, no, neskáčí do řeči, ptají se na tvůj názor, jednají s tebou jako rovný s rovnou. Dobře, a to tady snad někdo s tebou nerovná jako... nejedná jako rovný s rovnou. No, někdy mám pocit, že tady přece ten český macho je takový jako víc, je silnější než francouzský macho. Jo. A neskáče do řeči, čili mluvíš celý den na vonku. Ano, ano. To se mi právě líbí. No, jo, no. To ti vyhovuje. No, smějí se mým vtipům. No, pan Plachetka se rozázil. Já jsem asi Francouz právě. Vy jste Francouz. Já vlastně taky částečně říznutej Čech. Až na ten úsměv. Malinko říznutej Čech. No ne, tak ale mě to vždycky zajímalo, protože jsi to říká, já když jsem tam byl, tak mě to tak nepřišlo, ale chápu, že ty seš tam díl, tak od tebe to je věrhodnější. No a když takhle ještě cestuješ Francie, Česko, tak máš takový pocit, že se to tu zlepšuje, ne? Ne. Musím ti teda říct, že mi to připadá, že se to zhoršuje teďka. Že se to zhoršuje. No, ale mám nějakou možná masochistickou zase, že čím se to zhoršuje, tím se mězím raději. Ne, to ne, ale... Ty se začínáš být fajnšmekr na divokost. Ne, tady připadá mi, že se to po politické stránce strašně zhoršuje. Připadá mi, že je to tady špinavý, že nejsou upravený baráky pořád. Připadá mi, že lidi žijou hrozný skepsy a neváží si toho, jako jak se vlastně mají dobře. A myslíš si, že se mají lidi dobře tady, když to porovnáš s Francií? Myslím si, že jo, protože třeba tam ta krize mě připadá, že je horší vlastně. Myslím si, že tady ta životní úroveň průměrná je docela dobrá. No, ty seš nebo v Praze. Určitě, jsem v Praze, ale tak s celou východní Evropou je to jako, myslím, evidentní. Ne, no, tak ale ona Praha je stát ve státě, že? Paříž je taky stát ve státě. To je taky pravda. No tak ty si vybíráš jen ty rozinky. Praha, no. Paříž. No. No, fakt točíš o tom, jak tady holky drogovaly, ani o tom nevěděli a zase zpátky do Paříže. A že bys tady udělala něco povzbudivýho, to se tady často opakuje. Laskavýho, povzbudivýho. Ne o drogách, jak tady... To nesnáším. Taky ne, no. Já taky to nesnáším. A co Francouzi, ty taky tohle točí, ne? To oni nemají. Tenhle ten žánr filmů, jako pohladíme se, řekneme si, jak jsme báječní, zasmějeme se v trošku vlastní blbosti, ale ne moc, aby to jako bylo pocuť. Teda ten druh humoru oni nemají, ne? Ne. A ten francouzský humor dal by se nějak definovat vůbec? Tam já nikdy neproniknu. Já taky ne. Ne? Ne. Jak to? Já vůbec do humoru nepronikám. Víš to, že já nejsem jako... Společenským styku já se většinou nesmíju a to, že jsem natočila komedii, bylo víceméně omylem. Já jsem si myslela, že točím vážnou věc tehdy s váma. Pak to byla komedie, no. Ale... Ne, ale tak myslím, v tom běžném společenském styku, tak poznáš vtip, když Francouzi řekne, aby se zasmála. Francouzi neříkají vůbec vtipy. Neříkají vůbec? Ne. A možná se pohybeš někde po hřebním ústavu jenom. On jako nepřijde Francouz, řekne vtip. Ne, to jsem v životě nezažila. Ale co vlastně jenom smůlu? Vyprávějí někdy krátké historky, které se mohou podobat vtipům. A jak jsou asi krátké ty historky? Včera jsem zrovna jednu někomu vyprávěla. A teďka to nevím, jestli můžu říkat. To řekni, ne, to Ježiš, řekni. Ježiš, to jsem se teďka nám. Ne, to řekni. Jestli je to krátká francouzská historka, my si ji dáme jako jednohu. Tak. Je Comédie Française de Gaulle, prezident s Malraux, spisovatelem a ministrem kultury. Čůrají a Malraux říká, krásný kousek, pane prezidente. A de Gaulle říká, dívejte se před sebe. Jo, tak. Tak to je jejich humor. To je jejich humor. To je jediná vtipná historka, kterou jsem se za těch 20 let slyšela. Tak 25. Tam bych nezůstal, člověče. Tohle máš za 25 let. No, proto říkám, že někdy sem přijedu, že tady je to trošku divočí. To si přivezla tyhle fóry. No. A řekla jsi o celý vůbec. Andrea Sedláčková. Čekám, Andrejko, já ti dolej. Pane Plachetko, vy máte, prosím. Ale tak já bych si taky. Já bych si s dovolením také vzal. Děkuji. Můžete si propláchnout ty ozvučnice. Já si šňupnu.